všetky moje priateľov a fanúšikov Uri Mafia 2, lebo ste si to vyhlásili a dneska je 6.1. No ale každopádne všetko dobre do nového roka, síce sme sa dlho nevideli a púšťame sa do Uri Mafia 2. Domovina, dáme si strední ťažká, strední ťažká. A dáme si ťažku. Ste nehovorili, že som nejaký cvok. Budeme preskakovať cutscenky z jedného prostého dôvodu, a to je to, že nechce sa mi tam dávať cutscenka. Sice tá cutscenka nie je veľká, není dlhá, ale proste nedá sa to všetko naraz stíhať. Mafiu jednotku sme každopádne dokončili. A teraz sa púšťame do Mafii 2. Vlaky sme vyčistili, vás boli, vole! Zabite nás, píske! Čo sa má? Všechny vás pozdraví! Ustupujem! Přesunem se! Takže, púšťame sa do hry. Kupa, kupa! Čežu! A ja! Čas, jde zapare prečo nere, prema kareva l'esercito. Ono to pípaní nechce. Super, fajn. Vy a Williams, sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Doku, píkulu! A kvůli to nechce. A granátka, asi jsme našli kulomet! Hoď do toho, bacha! Živej? Jo, tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Já se nevalem na prdeli. Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebude. No, do prdele. To je, někam jinam. Na schod! Hele, Marianoni, to je pro vás. Bez urážky. Ještě furt je to sranda. Vězně musí mít nahoře. Pak ty! Určitě teď jsem hned za sebou! Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. Mám ho. Akorát bych to neviděl. Arrej! Hodí fača šalte. To já nevím, to mám fakt. No pojď už. No, tak asi budeme muset tury. Jdem na to! Zmizel. Kurem to je? Koho to kurva zajímá? Cílej! A co snad dělá? Hej, víc cílej, vinkece! Jak chceš, děbile? Na tomhle balkóně to nepůjde. Vole, zvrátíme se rovnic. Na kůl! A udryma čistý! Starý vnu a udryma čistý! Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Davvero Don Calò? Cacetto, un congè quando siamo arretrati come cuscini. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noiazzi del posto. Ci arrendiamo.
Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Kalo, hlava Siciliana. Ten krát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Takže tu sa s vama lúčim a uvidíme sa u druhého kapitoly, takže čaute.